má ponechanou výhodu. No to vidím, ale... Zatím hraje Hlinka. Jet. A teď se kotouče dotkne Král. A pojď. Hlavní rozhodčí Bolina ukazuje 2 minuty zadržení. A jaký držení, ty vole? Co to píská? Ty jsi se úplně... Dej, to byla hrubost a držení, osobní trest, normálně 5+2 do konce útka. Ještě jednou ta Hlinková. Já to nebudu poslouchat, tyhle keci. No teď je roztrhuj od sebe, teď, když je plesk, ty vole. A máš jí, ty blbečku, vidíš? Dobře ti tak, nemáš pískat nesmysle. Já. Pěkně. Já si tebe fakt dostanu psotník. Dáš si kafíčko, pejsku? A to nejde říct normálně, to musíš přijít takhle, jak armáda spásy, prosím tě. Hele, moc na mě neřvi. Nejseš můj velitel. No. Já se náhodou nemůžu doma flákat, co to mi v práci padne, jako někdo. Já se flákám. Já se, prosím tě, já jedu naplno i doma, a to, že si vemu práci domů, rozumíš? Tadyhle sledování, tak to neznamená, že tím budu doma někoho otravovat, jako někdo. Aby si se nepoprdíkoval. To se může stát. Já si to kafe nemám. Kafe si dám, když nebude zelený zase. Ne, dneska je černý s mlíkem. Černý s mlíkem, tak no. Si dám. No. Kolik jsi cukru? 2+2. Dobře. No tak mu to... Ano! Tak, teď jsi to řekl dobře, ale tu pazouru máš mít vejš, ty vole. No, co to je, bych ti uříz brusli, tady by se ti takhle kvrdlal ten samfrdou se jenom ty. A on si vyloučí celou střídačku, teď ti tam zůstal kus toho s trenérem, ty si zahrajou, ty. Pane manželi, přišla jsem na váš rozkaz. Dovolte mi promluvit. To si, Blanko, děláš prdel, fakt. Tohle není domácnost, to jsou kasárna normální. Synče, ještě mi tady pořadově takhle míchej kafe. Tyma. Já nevím, co děláš, furt. Ty jsi normální sprosťák. Sprosťák, to víš, že jsem sprosťák. Pořád jenom čumíš na ten svůj blbej hokej. No, tak já za to nemůžu, že... To mě se vůbec nezajímáš. Ne, nezajímám, nevím, že se o to zajímám, ale tak se chovej trošku normálně a ne jako... Ty jsi úplně prdlá fakt za roh. Náhodou seš sobec. No jo. Jára si s Alenou hraje doma i na noční poplachy. No jo. Ty jsi hrápal celou noc. No jo, protože za A Jára je debil. No a za druhý já jsem asi úchyl, když chci v noci spát, víš? No. Jenomže ty spíš jenom tu noc, ty nic jiného neděláš. S těma klackama, prosím tě. Nevšim jsi z ničeho na mě. Máš klacky pěkný na hlavě. Ale ne. Kanady nový jste fasovali, vy? Ale ne, jsou jenom na blejskání. Jseš hroznej. No. Bajonet. Mám novej make-up. Líbí se tě? Pěkný, no, tohle je pěkný. Ale tak je to rozhodně lepší než minule, jak jsi tady měla přes ksicht. Namalovaný jak tapetu, tohle si stála vedle skřínky a o tobě půl dne nevěděl. No, to se ti líbilo, viď? Ale tohle si nech na chalupu, to si lehneš do jahod a aspoň pochytáš pačky. A když zakopneš v lese, tak už tě nenajdu. To určitě, kamaráde, tak na to teda zapomeň, jo. Já. To teda ne. Jo, ale jo. Prosím tě, mně se líbí, že má svoji práci ráda, ale nepřeháněj to, prosím tě. Že jsi nezůstala v té Bosně, to byl doma klid. Žádný... Za naši rodinu, za celou vlast. Podívej se. Žádný nástupy, žádný rozcvičky, budíček. Pejsku, no. Na rozdíl od tebe, no. Já se o rodinu starám. No. Já jsem třeba na letošní léto, hele, objednala úžasný podnikový zájezd do Prištiny. Do Prištiny, no. A zpátky se bude muset prostřílet, viď? Ještě nenapadlo je do Somálska s dětma sbírat miny. Prosím. Pejsku. Tobě se pořád něco nelíbí, aby si věděl. Ale mně se všechno líbí, ale tohle už je někdy moc, prosím tě. Podívej se, ty můj kudrnáči. Moje práce je zodpovědná. Prosím tě, já měl vlasy ještě minulý týden. Tohle takhle předpisově si mě vzala ty. No dej. Aspoň ušetříme za šampony. Podívej se, armáda musí šetřit, protože naše práce je zodpovědná. Tady šíření demokracie a svobody. Boj s terorismem. Nejlepší zůstanou.
hra socialismu. Co blbneš, jaká hra socialismu? Počkej, to mi ujelo. Hele, pejsku. On jsem stejně smutná. Mě to štve, že si o nás furt vidí, myslí, že jsme blbí, jo. Proč, prej? Mozky zelený. Proč? Protože tady ušetříš 20 halířů ze šampón a pak koupíte letadla za 150 miliard, jo. Jsem snad já za to zodpovědná. Ne, no tak... Tak nám něco poraď, ty chytráku. Máte myslet hlavou, prosím tě, já nevím, tak si kupte na útvar encyklopedii a... Počkej. Encyklopedy? Hele, a myslíš, že bychom na ní uměli jezdit? Ježišmarja. No ne, počkej, pejsku, ale to není vůbec špatný nápad. Já to navrhnu velitelovi. Jo, hele, mimochodem, velitel se po tobě ptal, proč tě mám pozdravovat. Vy jste spolu prý sloužili. Major Zelený. Ježíš, major Zelený na ten násměl, no to je idiot. No tohle, to můj nadřízený. A... To už když jsem byl na vojně, tak to byl kreten. Naštěstí já tam byl na 2 roky, on to má do životí hňup. Když jsme nastoupili, to jsme taky stáli v řadě a ten blbeček se ptal na jména, přišel ke mně, tak já mu říkám, vojín Balabán, a on prej, my jsme měli prej na vojenský katedře taky jednoho Balabána a měli jsme na něj takovou vtipnou básničku. Aha. A já říkám, jakou? A on prej, Balabán, Balabán, ukous má mě starý žbán. No jo, tak... Já říkám, jak se jmenete vy? A on pro já jsem Zelený. No tak jsem se tam začal jako smát. A já říkám, my jsme měli na škole taky Zelenýho, taky jsme na něj měli básničku veselou. Říkali vždycky, Zelený, Zelený, ty jsi ale hovado, už se nesmát. Jo, pěkný. Ty jsi normální vůbec. Ještě kvůli tobě budu mít problémy v práci. A vůbec. Co? Večerka. Jde se na kutě, pejsku. Ano jo. Já ještě dojedu tu třetinu. Ty to vidíš. Ach, to jsem se ozdobil teda. A ne, že mi polezeš do postele zase v bruslích. A prosím tě, ale... Posledně si mi přeříz maskovací celtu. No, no tak. Posledně celtu, dneska tebe třeba. Jo. Já musím jít v bruslích, vidět, já zítra pískám zápas a musím si je trošku rošlápnout. Tak miláčku, kde jsi? Já už jsem úplně zmobilizovaná. Víč už jdu, prosím tě. Čekej, já ti ukážu nebezpečnou hru vysokou holí.